Novinky v Mergádu. Zatímco dámy minulý týden barvily kraslice, vývojáři z Mergáda se věnovali releaseu nové verze aplikace. Co všechno v ní najdete? První skvělou novinkou je filtrování na kartách pravidla, elementy a proměnné, kde teď můžete vybírat podle nejrůznějších kritérií. Namátkou u pravidel třeba podle typu pravidla nebo elementu, který upravují. Přehlednost zlepšují také záložky na kartě produkty, které vám umožní lehce překlikávat mezi jednotlivými zobrazeními a následně ji exportovat do CSV souboru. Vylepšení se dočkaly také výběry, které lze nově vytvářet podle toho, čím vybraný element začíná nebo končí, a to dokonce s využitím reguláru. Mezi drobné radosti, které update přinesl, patří třeba zobrazování celého názvu e-shopu v horním rámečku nebo možnost nahrát avatar k e-shopu pro snadnější rozlišení. A když už jsme u těch novinek, určitě nezapomeňte zkouknout i novinky v aplikacích. Třeba vylepšení v Data Owlu, se kterým teď téměř poručíte větru i dešti. Případně rovnou vyzkoušejte aplikaci Kreditým, která hlídá dočerpání kreditu na zbožácích a odhadne, kdy k němu dojde. Podrobnější informace o novinkách najdete v článku na blogu, kde vychází i další tipy a triky k nastavení inzerce.